tak se na to dívejte, holky. Jak se tady krásně můžeme chodit, jo. Tohle to tady zůstane, já už jsem tady tolik let, takže vím, že se vždycky napotím krásně tady uklidní a zbarví. A už je není tolik lidí. To je nádhera, jo. Tak tady si to dáme. Patříme si opitný auto, pořádný, ale my jsme měli sprchu a toalety a hračky. Tady si to dáme. Pač, pač.